se propojíme a otočíme a já uvedu jí, můžu? Já bych chtěla uvést stand-upistku Kateřinu Haškovou. My toho tunu nepotřebujeme. Jinak Lucka byla výborná, že se potkali a ona říká, tak já sem jedu 4 hodiny, abych si 10 minut vrzla. Takže Lucku gratuluju, že jsi zvrhla asi 12. Doufám, že to bylo lepší než minule. No, jinak vás vítám, ahoj. Ahoj, bylo velice vlažné na to, že tady baná. Takže mějte skurvený bordel, asi ne. Tak jo. Tak, nevím, kdo mě zná, kdo mě nezná, se jmenuji Kateřina Hašková, za svobodná Hašková. To je věta, kterou jsem říkala každému svému bývalému. No, ten poslední to vyřešil tak, že mě požádal o rozchod, jo? Takže to neskoušejte. Každopádně, když se s váma někdo rozejde, musíte zjistit, kde se stala chyba. U nás problém byl ve znameních, protože já jsem beran, on byl debil. Tak, no. Nicméně věci se mění a já mám fucking prsten. Takže já jsem sice stará na to, přihlásit se do registru kostní dřeně. Ale evidentně o moji kostní dření no nestojí, ale o moji ruku, jo. Jo? No, je to jako takhle. Je tady, to znamená, že existuje. Jsem si jako nevymyslela, co bych samozřejmě mohla udělat, jo. Tak, no. Já jsem ráda, že mu fandíte, já mu taky fandím. No, jinak svatba, jo, to je velice složitá věc. Já jsem si říkala, nebudu jako taková ta přepíčená nevěsta, ne? Udělám to jednoduše, bude festák. No jo, já jsem pak narazila na svatební lobby a svatební agenturu mojí matky, jo. Teda takhle, ona nemá svatební agenturu, ale chtěla by mít, jo. Protože moje máma má představy o mojí svatbě, jo. Stejně jako když se moje máma rozhodla, že bude babička, začala hledat otce svých vnoučat na internetu. Moje máma objevila web iskřeni.cz, což není web pro své řeči, je to seznamka, jo? No, takže díky mami, jo? Takže ona mi to naplánovala u nás jako na Moravě, na Panském dvoře, protože naša Peťa se taky vdávala na Panském dvoře, to je sestřenka, která si plete slovo forever a whatever, což je... Co se na svatbě může hodit, jo, chápete? Jo, budeme spolu do konce života a ona, whatever. No, ne, ona je teda skvělá, moje sestřenka. Ona má víc problémů, jo, ona je taková jako namyšlená, ale trochu blbá. A rodina, no. A její máma je zhruba stejně chytrá jako ona. A oni koupili archivní vína, jo, prosím vás. Archivní víno znamená, flaška je zaprášená, nemá etiketu, jo. Skoč má doma plnou archivu, co? No, takže to. A ty ta sestřenka, ona hrozně machruje, že pozná víno, jo? Podle napití pozná víno, takže máš flašku třeba z veltinské zelené. Moje sestřenka si vzala skleničku. Proti světlu, jo, čichla, polila se, jo, napila se. Polkla. Teď si podívala na tu flašku, kde bylo velké ch a říká, Chanel. Jo, takže u nás na svatbě bude asi drahé pití. No, jinak jako se svatbama se strašně roztrhl pytel, jo, spousta mých kamarádek se povdávalo dřív než já krávy. A hlavně jste si všimla, že častokrát se ty nevěsty vdávají těhotné, protože jsou to slušné holky, protože děcko až po svatbě, že jo. Jo. A teď mě ta jedna kamarádka říká, víš, já jsem vždycky chtěla svatbu jako z filmu. A já říkám, na dítě jo, víš, budeš mít svatbu z filmu Vetřelec. Nebo Hříšní tanec, přinesla se melón. No. Nevěsty jsou různého typu, jo. Jsou to takové ty holky, co mají svatební horečku, říká se tomu bílá nemoc. Jo. Takové ty holky, co říkají, to je můj a teda náš velký den, jo. Já jim říkám náročná, sobecká, despotická, ale princezna, zkrátka NSDAP, jo. Teďka, vole, když děláš svatbu, to potřebuješ svatební web. Odkaz na svatební web, nejdeš ve svatebním chatu. Pak je ještě druhý svatební chat a ten je pro družičky. To je velice zlý chat. Jmenuje se většinou něco jako Michalka se vdává. Případně Michalka z Big Day, jo. A teďka, družičky jsou fakt divné uskupení holek. Z nich jedna je schválně vybraná tlustá, aby ostatní vypadly hubené. Proto já odmítám být družička,
Jo, maximálně světkyně, respektive světkyně, protože já se na sebe chodím na jízdě. No. Jo, takže to. A hlavně zajímavé je, že každá nevěsta se snaží z té družičky udělat trošku... Přesně, já jsem to nechtěla říct, děkuji, že tady nějaký sprostý chlapec. A proto mají všechny družičky ty družičkovské šaty v barvě broskvičkové, že? Jo. Případně lososové, chudší rodiny mývají kraboty činkovou a tak, no. No a jinak já se teda tu svatbu moc těším, protože tam budeme mít ternečavé, jo, takže... Moje máma je nadšená, že přijdou cikáni. Ne, nejsme rasisti a to neví, že Jirku Svědek bude černoch, jo, takže... Já se těším, no. Jinak na závěr, já jsem přemýšlela, jakože sice jsem stará na tu dřeň, jo, ale přece jenom člověk pořád může nějak pomáhat. A já jsem někde četla, že v Africe děti nemají vodu, říkám, jak bych já mohla pomoct. Pak jsem viděla cedulku, jo, safe water drink champagne, že jo, říkám, tak to je výborný druh pomoci, jo. Pak mi došlo, že dělám stand-up, jsem si koupila bohemku. No, jo, ale vždycky se to dá vyřešit ještě líp, já miluju víno, já jsem nedávno řešila, jestli budu pít víno, nebo budu hubená, vybrala jsem si bílé, funguje to skvěle, doporučuju, jo. Vyřeší to všechny vaše problémy, navíc třeba vemte si, jo, krabicová vína. Hele, já vím, že to sommeliorou tipci na hlaváku, ale vemte si, jak je populární krabičková dieta, aha, jo. Nový level, už končím. Tady, jak to všichni malí, ne? Jako, a já říkám, já budu mluvit rychle, protože jsem tady zadarmo, ne? Tak to bych... No, a já to teda tady uzavřu s tím vínem. Víno, super skvělý, ale nejlepší na světě je Soda Stream, protože píče, to je na proseko. Protože kdybych se přihlásila do prostřena a někdo by se mě zeptal a je to prostě jako domácí, tak já řeknu of course. A to je všechno, já vám děkuju, mějte se hezky. Díky, Káčo.